No a my jdeme ještě s holkama rychle upít třešňovou bublaninu, už máme teda zase večer. No a bude to úplně základní a jednoduchý recept, takže jak už jsem řekla, třešinky čerstvě natrhaný, kysaný podmáslí jsem teda dneska koupila, dvě vajíčka, kypřící prášek, potom tam bude hladká mouka, polohrubá mouka, půl na půl, cukr samozřejmě, no a olej, takže úplná klasika. Ahojky, já vám přeji pořádně horkou sobotu, máme venku úplný tropy, už vlastně celý týden. Já jsem přemýšlela, jestli na oběd budu dělat polívku, ale v tom vedru myslím si, že nikomu by to asi nejelo. Já jsem koupila včera v Tesku brokolici a květák, jenom jsem to jemně povařila a teď to míchám s mletým masem, samozřejmě sůl, bylinky, koření, vajíčka a udělám z toho takový ty dobrý zeleninový placky. Dám to teda do trouby, protože zase nic smaženého na to fakt myslím si, že nikdo nemá chuť tady v těch teplotách. No a přílohu k tomu asi dělat nebudu, uděláme si k tomu nějaký salátek, mám něco ještě ze zahrádky, něco od mamky, takže nějak to tak splácáme dohromady a bude k tomu takovej fresh salát, startuje trouba, takže já jdu na to. Jdu to dodělat, jdu uklízet a jdu taky hodit čipku do bazénu. Tak tohle jídlo děláme opravdu často, už vás tím určitě nudím, ale tohle je prostě zaručená jednak rychlovka a jednak jako výborný jídlo, který nám tady chutná. Schválně mi napište, co třeba vaříte, kuchtíte, když jsou 34 stupňová vedra. No uvidíme, jestli se mi podaří vytvořit placky, když tak přidám trošku strouhanky, moc ji tam teda dávat nechci, protože ji ani moc nemám. Tak uvidíme. Tak, jedna velká lžíce strouhanky stačila, ještě budu mít teda jeden plech, nebo tady ten plech na pizzu. Už to dodat holky do trouby. Holky říkají ňam, tak rychle. No tak se ochladí aspoň trošku. Já jsem udělala tenhle. Ty jsi udělala takovej krásný domeček. No, a tohle Nelinka? Jo. Tak pojďte, mě je hrozně vedro. Ale tenhle je krásný, že jo? Nádhernej. To byla úplně sama, my jsme jí poslali. Tak, my se vracíme ze školky. Holky dneska byly na výletě v Čechách pod Kosířem, že jo, myslím? Jo, jo. A měli tam zážitkový den pro děti. No a je hrozný vedro, já jim asi 30 stupňů a tento celý týden má tak být, takže skočíme do bazénu, dáme si na nuka. Tady na mě zbylo jenom jedno jediný poslední. Tohle to je fakt nejlepší ochucený pivo. Grapefruit rozmarin. A koukám, že fakt není. Tak aspoň jedno. Zkusíme ještě tenhle. Tady ten nás teda moc neoslovil. Ale já ještě vemu asi tady ten. No a já už jsem teda doma, dneska máme středu 23. června, já už jsem zase teda bohužel o rok starší. Byla jsem teda jenom rychle v Tesku a ukážu vám teda nákup, co jsem dneska pořídila. Zase naši takovou klasiku, koupila jsem ještě dva květáky, toho moc zvolat nebudu, to už jsem šoupla do lednice velkýho melouna samozřejmě, protože je opět vedro. Včera byla bouřka, předevčerem byla bouřka, ale zase prostě vrátili tropy, což je dobře. Nestěžujme si, je to super. Takže rychle nákup a já jdu rychle na houbovou omáčku, kterou dělal taťka 2 dny zpátky, ještě pořád dobrá.
Doufám teda, že bude dobrá, protože teďka jako v tomhle vedru nebudu nic jako připravovat vařit. A je to přesně ta omáčka, kde se nedává mouka, ani fakt trocha mouky na zahuštění, ani škrob, nic takového. Ale my jsme tam vlastně dávali jenom kedluby, co jsme tady měli asi 3 kousky, kupovala jsem. A tím jsme to vlastně zahustili. A pokud toho bylo málo, myslím si, že taťka ještě přidával, že toho bylo málo 2 brambory. A jenom pak se tam přidala smetana 12% a super, super jídlo. A měla jsem teda sušený hřibky od paní Alenky, kterou moc zdravím. Vždycky je to super, když nám to takhle pošle, protože vždycky víme, že nás čeká výborná houbová omáčka. Tak, jdeme rychle na nákup, je mi vedro a jdu se najíst a jdu se pak osvěžit pak zase do školky a tak dále. Takže začnu asi tady. Koupila jsem po dlouhé době kiri. Měli v akci tady to velké balení, bylo asi za 45 těch 12 porcí. Zase holky půjdou ve školce na výpravu a jim kupuju nejradši tady ty kukuřiční nebo zdravější nějaký kokina, takže mám tady kokosový a mléčný. Kořeníčko nějaký, tady ta lahutková paprika, kotány, uzená mletá paprika. Samozřejmě kmín, ten miluju. No, tohleto vím, že není vůbec zdravý, ale já jsem tohoto snad nikdy neměla. Tu light verzi Flora a ráda bych to vyzkoušela. Samozřejmě klasika maslo, to tady taky někde mám, musím to schovat do lednice, protože hic, ale to asi nemusíme komentovat, že klasický maslo je klasický maslo. Řecký jogurt, ten jsem koupila proto, mám ho do jednoho receptu. Včera tady byla kamarádka a ona nám donesla ochutnat výborný ovocný koláč, bublaninu. Byly tam třešně a právě byl to takový zdravější recept a měla to hrozně moc dobrý. Takže dívala jsem se, posílala mi ingredience a je tam potřeba právě řecký bílý jogurt. Takže to mám na ten recept. Ještě musím využít toho, že máme třešně venku. Pak tady mám jogobelu, mám tady tyhle ty prezidenty od každého jeden. Bylinkový, rajčatový a tady mám s pažitkou nějaký pečivo, protože teďka fakt v tom vedru nic nebudu pít. Mám tady tyhle kotič síry, ty teda úplně miluju a strašně mi teďka poslední době jedou na večeři a berou mi je i holky, takže mám tady 3-4 kousky, ještě tady mám jeden někde schovaný. No a vzala jsem samozřejmě i nějaký nanoky, takže teďka tady ty patroly, plavkový patroly. No a vzala jsem na zkoušku, vím, že to tam bylo docela vybraný a paní přede mnou brala hned 5 kousků tady toho sorbetu. Je to sorbet? Není to sorbet? Je to sorbet s mangem a s jogurtem, tak ten taky ráda zkusím, mango miluju. A tady na druhé straně, protože mám teda ty narozeniny, tak jsem koupila každému medovník a dáme si to asi dneska zcela výjimečně se šlahačkou. By holky nebrbla, že to je nějaký suchý. Mám tady ještě basmati rýži, 2 velký kedluby, 2 avokáda. No a to už jste viděli, jak jsem brala v Tesku tady tyhle ochucený piva. Tak skvělá kombinace s tím rozmarinem. Děkuju, ten je taky krásný. Já jsem mám. Tak, tohle jsem si vybrala, dáreček, to o tom vím a o tom nevím, tak jdem to prozkoumat. Tady taky ještě něco. A tady mám ještě obrázek a ještě mám tady obrázky. Tady mám taky ještě dárečky. Tak já jsem malovala já. Sárinka taky malovala. No, takže to je s tripodem. Jsme vybaveni na outdoorové aktivity. My jsme si zaznamenávali svoje zážitky společně. Tak, dneska už máme další den, máme čtvrtek. Venku neskutečný hic, vypadá to, že zase přiletí nějaká bouřka. My jsme dneska teda původně měli v plánu, možná to teda ještě vyjde, že půjdeme koupit do Štemberka, do prodejny Top Gal. Myslím si, že Top Gal. Aktovku do školy, ještě s pouzdrem. Už jsem na něco koukala na internetu, ohřívá se mi oběd konečně.
No a byla jsem ještě v Globuse. Docela nutně. Chtěla jsem koupit ten náš Gelix Aloe Vera od značky Urtekram. Včera tam totiž byla kamarádka, tak se mě ptala, jestli nechci něco koupit, no a právě bych potřebovala ten gel. Říkala mi, že ho tam nenašla, tak jsem tam jela dneska znovu a opravdu už jsem ho tam taky neobjevila. Je to tenhle ten, určitě ho znáte ode mě z vlogu, ze spotřebovaných produktů, ukazuju ho často a mluvím o něm často. No a už je i rozstřihlej, včera jsem ho musela takhle rozřezat a vydlabat poslední zbytky a to mám ještě takhle rozstřihlej ještě jeden. Protože i vlastně jsme měli spotřebu a teďka i po opalování je to super, hojí to fakt všechno možný. A není teda, no, takový multifunkční univerzální gel, skvělej. Tak jsem ještě vlezla do Cityčka v Olomouci, kde je Herba, no a taky ho tam neměli. Paní říkala, že mi ho může objednat, že by to tady bylo asi za týden. Takže si ho nejspíš objednám na internetu. No, ale každopádně už v Globusu jsem utratila. Vzala jsem tam teda aspoň čerstvýho lososa. No, utratila. Původně jsem si říkala, že půjdu ještě se podívat na potápěcký brýle, který nám praskly holkám, aby se mohli potápět. No, ale na ty jsem teda úplně zapomněla. Jedno. Koupím asi v Decathlonu. No, tak mám tady krásně nachystaný potápěcký brýle, který jsem měla sebou, abych to mohla trochu poměřit. Protože jsou fakt jako úplně prasklí. No a holky se věčně hádají o potápěcký brýle, takže stejně musím koupit už i pro Sárinku, protože ta taky se začala potápět. Minulý rok třeba je využila jenom Nelinka v moři, ale teďka třeba i na zahradě v bazénu prostě holky se pořád chtějí potápět s brýlema. Takže to mě čeká nejspíš zítra vyřešit. No a potom tady mám takový... Chtěla jsem mít původně jenom pro lososa, jo? No a takhle to dopadlo, takže tisícovka zase v čudu. Já nevím, jestli to máte taky tak. My ženský asi neumíme chodit jenom pro jednu věc. Takže vzala jsem si tam tady ten chleba. Když už jsem byla v Globusu, tak vím, že Al Natura. Vždycky tam najdu tenhle ten chleba od té značky. Mám tady obyčejný chleba, tady ty sýry, taky když jedu do Globusu, kupuju čerstvý sýry, tak jsem mě nakombinovala, bylinkový a tak dále. Potom tyhle ty tofu prodává třeba i Tesco, ale určitě tam nemají tyhle varianty s tymiánem. A potom jídlo pro rodinu za 2 minuty na pánev Toskána, tak to jsem fakt ještě v Tesku neviděla. Tak ráda vyzkouším. Potom tyčinky, tady taťkovi čili, žervé, pomazánku, 2 obyčejný bílý jogurty, tady mám toho lososa. Jednak bylo v akci, ale i tak prostě 384 korun, ale mám aspoň velký kousek, takže to bude na jeden, možná doufám, že i na 2 obědy, protože se ty peníze, jako bylo by to super. Potom opočenský jogurty, tady ty velký balení jsou smetanový, ty jsme ještě tady od té značky nevyzkoušeli, takže to se vždycky hodí, takový to velký balení. Mám tady 2x mozzarellu, od Galbány je mozzarella nejlepší, máme vyzkoušenou, ale nevím, proč jsem vzala jenom 2 kousky. Mně se s tím nechtělo fakt moc tahat. Mám tady parmazán, tady ty ochucený sýry, mídlo, náhradní náplně, tady tu jsme taky měli, mrkvička, tady ještě jeden nějaký žitný chlebík a nový brambory. No a to je vlastně celý nákup a tu jsem původně šla úplně pro jinou věc.
Tak a my už jsme doma, je tam fakt neskutečný vedro. Ale nakonec jsme teda vyrazili, protože obávám se, kdybychom to zase odkládali, Bůh ví zase, kdybychom se do té prodejny dostali. Takže byli jsme v Top Galu ve Štemberku a pořídili jsme teda, měli jsme to strašně rychle vybraný, tohle to všechno. Asi fakt během, no skoro 5 minut mi to tak přišlo. Takže pořádný, velký, doufám, že kvalitní batoh pro prvňáčka, jako Top Gal, myslím si, že jako opravdu značka dobrá. Četla jsem o tom dost a má vyplostrovaný záda. A ta jediná kamenná prodejna je právě ve Štemberku, jinak tam nabízí hodně e-shopu. Takže ten jsme vzali a ten teda byl za 1574. Pak jsme vzali pouzdro. Oni teda k tomu batohu měli i krásný pouzdro, ale Nalinka si nakonec vybrala tohle a to myslím bylo za 233. Tady máme cenovku. 233. Jo, ty kamínky jsou úžasný, ano. Pak tady máme peněženku, to byla nějak kolem, jo, 130 korun. Takže i na krk, taková praktická. Pak jsme vzali dvě flašky, jednu pro Sárinku, jednu pro Nelinku, takže taková šedo, nebo černo, růžová, no prostě klasická flaška. Byla, myslím, za 100, 89. No a potom tady ty boxíky, ty jsem teda taky vzala dva. Tohle to je nedostatkový zboží. Kde máte i tady to, no, to dělítko na ovoce a prostě na klasickou svačinu, na nějaký toustík. Takže takhle dělený boxík, myslím si, že super. A ten stál 69, tuším. Tak jsem vzala taky dva už, jeden druhej. Pak jsme dostali takový poděkování, dáreček navíc a tady v tom pytlíčku je pláštěnka na batoh. No ale tu jsme vlastně taky ještě jednu koupili, protože to slouží i, když jsou děti v přírodě, že si na to můžou sednout. Takže se to dá takhle využít. No a taťka si tam koupil taky batoh, tady ten takový kaki, vojenská barva, nosí do práce. A pak tady máme ještě jeden dáreček a to je myslím sešitek. Nebo sešitky, jo, rozvrh, jak vyzerá na těžký batoh. A tady máme nějaký sešit, takže to je fakt jako hrozně hezký. Tak, já jsem nadšená, jako fakt ta prodejna, nádherná, velká a výběr teda obrovský. Tak ahojky, dneska už máme pátek, já jsem právě přijela domů, poobědvala jsem, no a teďka si proložím ty fotky té včerejší hrozné tragédie, jak se přes Jižní Moravu přehnalo tornádo. Je to strašný, je to hrozně smutný a ty fotky jsou fakt jako děsivý, jak po válce. A vy jste mi včera už na Instagram i do komentářů různě psali zprávy, jsme v pořádku. Tohle se může stát opravdu kdekoliv a kdykoliv a to je na tom to nejděsivější, takže teďka si to tady takhle projíždím a je mi z toho fakt do breku. V ten moment vlastně pro vás dům není místo, kde jste v bezpečí, ale kde jste i vlastně v ohrožení, to je strašný. A já jsem měla pak i v noci, jak jsem si to četla, strach usnout, protože jsem se bála, že přijde něco takového i sem. Dneska večer se chystáme poslat nějakou finanční částku. Takhle na pomoc. A myslím si, že by to měl udělat každý z nás, aspoň malou částku, pokud můžete, tak přispějte. Protože nikdy nemůžeme vědět, kdy se v té situaci ocitneme, třeba my, nedej bože. A já vám ještě chci ukázat jenom takovej rychlej nákup z DMK, kde jsem byla po strašně dlouhé době, ale nebyla jsem tam vlastně ani moc tak jako cíleně, samozřejmě vždycky tam kupuju tyhle mýdla. Ale moje hlavní cesta byla do Decathlonu, takže pak už jsem se stavila i vedle v DMku. Mám tady šampon a balzám z takové té dětské řady pro princezny. Potom jsem chtěla zkusit dlouho tady ten jejich olejček, Tea Tree. Si to vlastně můžete použít několika způsoby, třeba k masáži nebo do pleťové vody pár kapek, péči o pokožku, k čištění pleti, k dezodoraci nohou,
nebo pod paží, takže takový jako multifunkční olejček. Mně teďka došel eukalyptový od Koalky, tak jsem chtěla vyzkoušet tenhle, tak uvidíme. Mám tady náplasti, to se vždycky hodí, že do zásoby mít. Tohle to je pro holky do koupele. Mám tady balzám, ten byl myslím za 14,90, takže ten jsem tam hodila. No a chtěla jsem i balzám s ochranným faktorem Sundance SPF 30, ten byl za 40. No a samozřejmě mýdla, tyhle ty dvě nejoblíbenější. No a potom mě zaujal tady ten koncentrát, který se teda naředí, doufám, že to chápu správně. Denkmit z té řady takové té přírodní, takže to nevím, za kolik bylo, ale myslím si, že za 37 nebo tak nějak, kolem 40. Vysoce koncentrované složení aktivní, již za studena umije vaše nádobí spolehlivě. Takže uvidíme, moc ráda vyzkouším zase něco nového. Teďka jsem měla hodně dlouho froš na nádobí. No a tady mám ty potápěcký brýle. Vzala jsem fakt jako všem. Jedny byly, myslím, za 200 a ty naše vzala jsem i pro nás, protože my se hodně potápíme na dovolené i prostě tady v bazénu. Kdekoliv a kdykoliv. No a vzala jsem teda, no prostě 4 kousky pro každýho, takže doufám, že to bude. Holky mi dneska v práci koupili kytičku ještě k narozeninám, takže to mě moc, moc potěšilo. No a koupili jsme si pak ještě v Oxalisu tady nějaký nápoj matcha s příchutí kiwi. Strašně dobrá kombinace. Vychlazený úplně super. Takže bezvadný. To tam ještě mám, to si dám vychladit. Jsem si přivezla domů. No a ještě jsem si vlastně koupila jeden deodorant bez aluminia. Ten už jsem měla, ten je super. Tak, já vám přeji moc krásné sobotní dopoledne. Máme 26. června. Teď jsem tady musela holky zavřít po býváku, protože si tam pouští na nás dětské písničky. Vůbec bych vám tady nemohla jako nic říct, protože byste mě vůbec neslyšeli. Já teďka chci upíct takový ovocný koláč s mandlovou drobenkou. Já už jsem o tom mluvila, že jsem na to kupovala i řecký jogurt, ale dám tam asi ten smetanový, který jsem kupovala v Globusu. Ten bude tučnější a bude určitě lepší. No, protože máme ještě hodně třešní, tak toho musíme využít, protože oni opravdu už jsou tak, jakože ještě na nějaký to zpracování. Můžete tam dát švestky, když nemáte třešně nebo cokoliv, jakýkoliv ovoce. No a kámoška, jak mi ho donesla ochutnat, tak ona místo třtinového cukru, který tam teda patří, neměla teda žádný cukr a měla to jenom pokapaný čekankovým syrupem. Teď tady samozřejmě zase něco jede. A to bylo fakt úplně strašně dobrý. Takže musím něco podobného zkusit, ale asi tam dám ten třtinový cukr, protože nemám žádný čekankový syrup a žádný jiný syrup, který bych tam mohla dát. Ano, kočenko. Můžu babičce z Máče ukázat ten barkou? Nelinko, tam nebudeme brát tu aktovku. Bude. No to nevím teda. Nelinka chce všem ukazovat tu krásnou aktovku, kterou jsme koupili. Dneska totiž vařit nebudu, protože máme ještě pořád ten zapečený květák, takže využijeme toho na dopolední pečení. Tady jsem si vytáhla ten smetanový jogurt, to velký balení, takže nevím, jestli tam teda dám ten řecký, ale ten si spíš jako schovám, nebo ho sníme. Mám tady máslo, 2 vajíčka, kytřící prášek, pernerku, špaldovou hladkou mouku, třtinový cukr, no a na tom ještě bude drobenka. Ta bude z mandlí, nebo z mandlema. Z mandlí nebo z mandlema. A bude tam ještě taky cukr a ještě něco, máslo. A potom tady potřebuju z tohoto mixu, mix paleo ze světa plodů, vybrat ty mandličky. No a byla jsem si ještě vyzvednout v Globusu, nebo vlastně v Globusu je lékárna, doktor Max, kde jsem si
byla vyzvednout teda objednávku. A co jsem teda potřebovala, protože to jsem nenašla teďka v Globuse právě minulý týden, ani v Herbě ve zdravé výživě, takže jsem si tam objednávala takhle přes e-shop Dr. Max tyhle ty aloe vera gel od značky Urtekram. Jedno bylo za 175 Kč, vzala jsem už dvě, protože to je super, fakt naprosto univerzální multifunkční produkt, určitě ode mě znáte, krásně ho jí léčí, chladí, prostě třeba i po opalování se dá použít. No a hlavně teďka zase nám klidní exém, protože teďka jak jsou vedra, tak se Nelča v noci škrábe, takže mažeme bříško a tohle to nám fakt vždycky hodně zabere, sklidní a rychle zahojí, takže to je osvědčený a můžete to fakt použít jako na co, na cokoliv si vzpomenete, je to super mít v domácí lékárničce nebo na dovolenou a tak. Tak, co jsem dlouho chtěla vyzkoušet, i na základě recenzí a referencí, co jsem si takhle četla, tak je tady ten tea tree olejíček ve spray od doktora Popova, byl myslím za 90 korun, 50 ml a je super, že je právě ve spray, takže je to zase výborný na cestování. A četla jsem, že to lidé používají i na rychlé nebo na rychlou dezinfekci roušky. Můžete to zase použít různým způsobem při prasklinách kůže, únavě nohou, nadměrné pocení, při zápachu nohou, účinně osvěžuje, regeneruje, hodně ošetření nohou po použití společných sprch, šaten, bazénu a podobně. Takže tohleto, myslím si, že se hodí hlavně na to cestování nebo do kabelky, do lékárničky, kamkoliv to šoupnete. Je to takový malý 50-litrový praktický balení. Mám tady takové malé balení kokosového oleje značky Volberry. Je to taková pidi varianta 75 ml, ale jsem něco takového chtěla a hledala, takže mám tady. Stalo to, myslím, 40 korun, tak po dlouhé době zase vyzkoušíme. No a mám tady ještě takový od Viledy houbičky na nádobí nebo na uklízení a četla jsem o nich taky, že jsou super vlastně i antibakteriální a prostě jsem si je tam hodila už do košíku, byly myslím kolem 30 korun ty dva kusy. Zabraňuje růstu bakterií v houbičce, testováno nezávislou laboratoří, nová hydrofilní pinová část pro maximální absorpci, dlouhá životnost. Pak tady mám ještě po dlouhé době tady ten puert čaj, který jsem kdysi pila a tak jsem si řekla, že bych ho zase po dlouhé době testla, vyzkoušela, protože teďka jsem se hodně dala na pití i zeleného čaje, takže toto je černý čaj, takže ať zase mám změnu. Tak ahojky, dneska už máme teda neděli. Já jsem se teďka vrátila, potřebovala jsem vyzvednout teda objednávku od doktora Maxe, to máme tady v Globusu, takže skoro jako za kopcem, za rohem, takže tam jsem se vypravila. Jenom jsem ještě rychle zaběhla do Pepka, protože jdeme zítra na oslavu jedné holčičky ze školky, takže potřebovala jsem jí tam něco dokoupit, něco jsem kupovala v DMku, jak jsem byla. No a ještě jsem rychle skočila teda do Globusu pro melon, protože zase dneska vedro, pro nějaký friska a tady ty osvěžující nápoje, co se dají pít třeba na oslavě, protože máme dneska ještě takový malý posezení s našema, s rodičema, protože jsem měla ty narozeniny, takže to jenom bude takový jako menší oslavička. No. Nedá se tomu říkat, že to bude nějaký velký mejdan, ale bude to určitě fajn. Protože pak se hraje, myslím, fotbal, takže myslím si, že 2-3 hodinky budou stačit, protože pak každý zdrhne na fotbal, jako chlapi. No a ještě bych vám mohla rychle ukázat ty drobné dárečky pro holčičku, kam teda půjdeme v pondělí k těm narozeninám, takže ještě teda takový drobný holy. Mám pocit, že teďka poslední dobu vám ukazuju sami nákupní holy, ale nikdy se to tak zkrátka sejde, tak doufám, že vás to baví. Mě to třeba baví, když někdy vidím ve videu nějaký haul, tak je to super pro inspiraci, nebo se ráda podívám, co nakupují ostatní. No a dneska děláme na oběd teda lososa, jak jsem kupovala v týdnu v Globusu, čerstvýho lososa, čerstvý filet, takže na to se moc těším. Taťka začala připravovat neděle ráno, já jsem jela do toho Globusu, takže je to fajn, že takhle přijedu a oběd skoro hotovej. Je to velká pomoc. A k tomu budeme mít ještě caciky, brambory. No a pak se zase vrhnu ještě na nějakou tu pomazánku na tu oslavu, jenom něco takového jako spíš fresh. Přemýšlela jsem, že udělám nějakou avokádovou, protože myslím si, že v tom vedru jako fakt nechceme se ničím zaplácnout. Samozřejmě, takže bude super melon. Zmrzlinu tam mám, nebo sorbet a potom jsem pekla včera tu bublaninu, takže asi možná s ledovou kávou to dneska vidím.
Tak, já jsem pro holčičku vybrala tady takový, jak to mám nazvat, sešitek, který si může zároveň vymalovat a jsou tam navíc nálepky. Já třeba tohleto jsem měla jako dítě hrozně ráda a vím, že když to koupím holkám, tak to mají taky rády. Takže holčička má 5 roků, myslím si, že to bude super, takhle prostě nějakou panenku, holčičku si dozdobit těma nálepkama a vymalovat, případně vystřihnout. A tohle to bylo za 50 korun, takže super. Tady vždycky vlastně, jak máte tady ty různé doplňky, tak tam máte stranu, kam to vždycky patří nalepit. Tak to mě přijde super. Třeba Sárinka nebo Jinelinka v Lázních se tím strašně bavila. Takže holky to mají rády, teda naše tohle. No potom jsem tam vybrala tady tohle z jednorožce, ne, to není jednorožec, ale tady s tou korunou, takovou propisku, to mi přišlo taky super. Nelinka, jak to zmerčila, tak mi to chtěla zabavit. Pak jsem tam vybrala kabelku s takovým motivem srdíčka, to mi přišlo taky fajn. Takže něco na parádění. No a potom tady mám tuhle karetní hru, nebo ne, to není karetní hra, ale něco, je to něco podobného jak doblo, nebo double, nebo byste mi psali, že se to čte, myslím doblo, taková ta hra na postřeh. Ona je to jedno, jak se to čte, každopádně myslím si, že víte. Tohle to bylo za 60 korun, kabelka byla za 70, tuším. A jsem to teda rozebrala, ty lístky. Bych to tam nenechala. Jo, to bylo za 60. No a je to vlastně, my to tohle hrajeme často s holkama. Já jsem ji koupila i pro holky. Měly poslední dvě. Vlastně kartička a na postřeh. Asi to určitě znáte. Takže takhle. A kdo nazbírá nejvíc kartiček, ten vyhrává. A je to fajn třeba i na dovolenou. Nebo takhle. Jako rodinná hra super. Takže tohle. Ještě tam měli nějaký jiný motivy, ale mně se víc líbilo tohle, jak říkám, byly poslední dvě. No a z DMka tady mám samozřejmě něco pro malou parádnici, šampon, balzám, tady tu pěnu do koupele, jo, koupelová pěna. To jsem vám, myslím si, že i ukazovala, jak jsem byla v tom DMku. No a balzámek na rty, takže takový prostě dárečky pro holčičku. No a já jsem si ještě v týdnu, minulý týden, v Pepku koupila tyhle ty sluneční brýle, byly za 60 korun. Já mám nějaký i kvalitnější, ale mám i tady ty prostě obyč ráda, takže líbily se mi tím tvarem, že nejsou úplně černý, protože mě ty černý, jak si já nevím, jestli v nich připadám taková hodně tvrdá, tak já jim schválně nasadím. Jdeme na výlet, holky tady za mnou. Ale hezký, fakt mi udělali radost. Myslím si, že tady ten tvar mi celkem sluší. Aspoň se v nich cítím dobře.